Násobení číslem 2, strana 3, cvičení čtyři. Přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Jdeme na slovní úlohu A. Na stole je 8 talířků. Na každý talířek dáme dvě hrušky. Kolik hrušek potřebujeme? Doplníme zápis. Počet talířků. Informace je zde a zde je máme i znázorněné. Osm. Co máme udělat? Na každý talířek dáme dvě hrušky. Takže hrušek na jednom talířku dvě. Jdeme to udělat. Dvě hruštičky sem a další dvě hruštičky. A ještě na každý talířek Dvě hruštičky, žluťoučké. Tak, máme. A nyní vypočítáme, kolik hrušek jsme na to potřebovali. Sčítáním, ne, ne, násobením. Osm talířků po dvou hruškách krát dvě rovná se. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 8 krát 2 rovná se 16. Kolik hrušek potřebujeme? Potřebujeme 16 hrušek. Po bu je. Me potřebujeme 16 hru šek. Hru sek, hru šek. Tečka. Tak, tohle šlo docela rychle. Znázorně jsme vypočítali i napsali odpověď, tak se do toho dejte.